Pamatuješ si takový ten protáhlej asteroid, co k nám přiletěl z jiný sluneční soustavy, co já vím? Jo, jasně, to je ta francouzská bageta, nebo jak se to jmenovalo. Proč to řešíme? Do určitý míry, no nicméně se ukazuje, že by to mohla být solární plachta mimozemšťanů. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota, tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem jsou přecitlivělí diváci. Takže někteří z vás, jeden člověk, což znamená, že se stěžuje 200 dalších lidí, protože jakmile se stěžuje jeden, tak to znamená 300 tisíc lidí zatím, ano. Si tady na nás stěžoval, že prý já často urážím Patrika, který je přecitlivělej a jemu kolikrát dopláče z toho, takže já bych se ti rád omluvil nejdřív oficiálně a místo toho urazil přecitlivělej diváky, který v tohleto vadí. Takže děkuji za sponzorování. Do nich, Martě. Dík Martina, že jsi se omluvil, já teď mi to zahřál u srdíčka, protože prostě, víš, co to nechápeš, a ty vždycky, když se do mě popřeš, tak část mě umře v tu chvíli, jo, a já jako nevím, jak dlouho už to vydržím. Já to rozumím. Prostě já už to nedávám. Já jsem podobně citlivý. No dneska řešíme. Ale dneska řešíme, je to už asi po třetí, ale ono je to furt zajímavý. Řešíme ten krásný asteroid lomeno kometu lomeno těleso, který k nám přiletělo před pár měsíci, vlastně už to je skoro rok, z jiné... To je pravda, my jsme to natáčeli v Real Geek prodejně. No, to je už rok, no. Tak možná to budeme natáčet znovu, až tam zařídí ty hrničky. Významný pohled. budeme to nazývat Oumuamua, podle toho názvu první, který přichází, jak je v havajštině nějak. Jasně. A akorát to označení je samozřejmě jiný a s tím, že se zpočátku se předpokládalo, že je to nějaký asteroid. Pak jsme zjistili, ha, to je divný, on se chová jako, by to mohla být spíš kometa podle složení, jako že by tam mělo být víc vody. Jenomže kometa, ta přece když letí ke slunci, tak jako nestrácí absolutně žádnou hmotu, jak by měla ztrácet kometa podle svého složení, což nás taky jako zarazilo. Nicméně, ta ještě podivnější věc byla, když obletěl slunce ve vzdálenosti nějakých zhruba čtvrtiny vzdálenosti, co jsme my, jo, 0,25 astronomické jednotky, takže byl docela blízko slunci, a začal se vzdalovat, tak on místo toho, aby zpomaloval, protože se utíká té gravitaci, tak on začal zrychlovat. A to bylo takový, když jsme si znova řekli, tak počkat, tak jako, není to teda asteroid, to jsme si asi řekli, že asi nebude, kometa jako nevypouští jako žádný plyny, nicméně jediná šance, jak by mohl zrychlovat, je vypouštět ty plyny. Jo, akorát to nemáme jako vypozorovaný. Takže tam to bylo takový celý podezřelý a to jsme to šeli tu minulou epizodu na tohle téma o tom, když jsme si říkali, tak možná je to teda něco jako kometa, ale nevíme, protože to zrychluje. No nicméně teď vyšla studie dvou vědců, kteří navrhují zajímavou možnost na základě pozorování. Uhum. A sice to, že taková ta hypotéza, která furt jako zůstává na kraji té vědecké komunity, ale furt se tak nějak drží, protože lidi si říkají, hele, kdyby byla šance, že tady to je vyloženě mezihvězdný plavidlo, tak to nechceme podcenit, tak to sami si řekli i oni. Jsou to normálně relevantní věci, jo? Není to žádná dvojka bláznů, který ne, tak jako by chtěli říct, je mimozemštěný. Jo. Chtějí jenom jako ta hypotéza tam existuje, přesně. Takže proč to neprozkoumat? Přesně, jo? A oni říkají, že na základě stejně toho, jako co... jako zkoumáme i alternativní medicínu a všechny různé věci, takže proč neskoumat tohle? Tak na základě toho vlastně nějakým způsobem, co my o tom víme, o tom objektu a na základě toho, jak zrychluje, by to mohla být vlastně plavidlo, který z velké části tvořený něčím jako solární plachtou. To znamená, že by to vysvětlovalo, že tvrději, že ta vlastně vzdálenost a to světlo, který dopadá, nebo to záření, který dopadá od slunce na to těleso, by mohlo vysvětlovat to jeho zrychlení na základě toho, že by to mohla být nějaká sonda, jejíž vlastně většinu toho podivného tvaru tvoří solární plachta. Tak on samozřejmě, co oni říkají, oni tam popisují, že ten materiál je samozřejmě absolutně neznámý, ale co si ale byli schopni spočítat, že pokud by to mělo takovouhle velikost a nějakou určitou, řekněme, váhu, muselo by to být ta plachta v uvozovkách, by musela být tenká zhruba 0,3 až 1 mm, centimetr snad, víš co, je vyloženě pár milimetrů, jako, yeah. Víc ne, ale že si spočítali, že by to mělo přežít i mezi hvězdný let, jo, že by to mělo ustát, pokud by to bylo dostatečně pevného materiálu. Takže jakoby teoreticky navrhli, že by to byla i tady ta možnost, jo. S tím, že samozřejmě ověření je jako takový jednoduchý, buď se na to musíme podívat zblízka, což se nám zatím nemáme čím, a nebo k tomu musíme zaletět, což už jsme probírali minule, že je docela problém, protože vlastně už v tuhle chvíli, i kdyby to byla ta sonda, tak budeme mít docela problém to dohnat, že jo. Jasný. No, nicméně je to docela zajímavý z toho vlastně takového úplného základu, jako to docela jako vychází ve smyslu, že to není úplně crazy. Jo, a teď otázka. My hlavně, že jo, když se na to, my jsme měli ty vizualizace, že? My jsme měli ty vizualizace toho, jak to asi vypadá, vedem, ano. Což je prostě takovej podlouhelý červený trpaslík shooter. No, přesně. Prostě vedem, OK, ale to je právě strašně důležitý zdůraznit, že to je vizualizace. My jsme předpokládali, že je to shooter, takže jsme to vizualizovali jako shooter. Jo. Ale za předpokladu, že
jako tady jde o tu odrazivost a všechny tyhle ty elementy. Stejně dobře, jako jelikož to bylo zachycený rádiově, to bylo zachycený? No, to je dobrá otázka. Teďka, já mám pocit, že jestli to bylo za, jako zkusím to rychle najít, rádiovým teleskopem, anebo jestli to jako bylo opticky. Opticky asi tolik, no taky mohlo Panoramic Survey Telescope and Rapid Response System. Aha, detekce, blablabla, fallout multiple, blablabla. Ok, bych si musel ne, ale že, co to znamená jako v obou případech, že jo, by to mohlo znamenat, že to je prostě jenom nějaká šmouha, že jo. Takže ty jako neřekneš, jestli je to shooter, nebo jestli je to prostě teda nějaká solární plachta, jo. Což teda samo o sobě, jakože kdybych jsme udělali takovýhle pozorování, tak to by bylo... Ta otázka fakt je, jo. Ta otázka vážně je, co, jak je to pozorovaný? Viditelný světlo, člověče. Viditelný světlo, takže odrazem nějakého světla. Aha. OK, jo. Dobře, no, nebo... Obrázek někde ještě bych měl mít. Jasně. Obrázek. Jakoby ten snímek toho pozorování jsem někde měl. A tady je, tady. Jo. Jakože vyloženě. Takže prostě nějaká hezká tečka. Tečka, přesně tak. Hezká tečka. A to je, ano, tak ta tečka by mohla znamenat různý věci, že jo? Jako co to je. A potom je ta otázka přesně, jakože dobře, řekněme, že by se vzala teda nějaká sonda, dělal by se budget, přece jenom ono to letí nějakých 60 tisíc. No, no, tak nějak to bylo, no. Jo, tak jako nebylo by to něco, co by jsme, co bychom nezvládli jako rychlostně, jo? No a jako rychlostně, myslím si, že je to v dohledovém, jak bych to řekl. Směrem od slunce by to už bylo takový... Prostě za předpokladu, že jsi schopný odhadnout, jako skutečně teda. Ten problém je, že jestli to zrychluje a takhle, tak vlastně furt je to docela nepředvídatelný. Jo, předpokládám. Že vlastně, jelikož neznají tu hmotnost, neznají spoustu různých faktorů, tak jako... A říkáš, že se to zatím chová divně, tak vlastně ty fakt nejsi schopný říct, to, kam to jako napálit, protože reálně ty proto, aby si to teda dohnal, tak potřebuješ vědět, kde přesně to bude. Přesně. Jo. A aby si ty to dokázal... Chtěl říct interceptnout a bylo tam český termín hledáš, jasně. Aby si to dokázal dohnat. Aby si to potkal v tom bodě, aby si neletěl jako zatím, ano. Jako pejsek, ale aby si to trefil. Jasně. Přesně tak. Takže ty chceš udělat přesně tohle a potom by si byl schopný, jo, tak otázka je, že by si potřeboval mít nějaký jako, systém, který by to dokázal tu tvoji sondu zastavit, nebo upravit na tu samou rychlost, takže že bys tam měl ještě trochu paliva prostě navíc, aby si to dokázal napálit nějak. Nebo že by tam byly nějaký háky, kterýma se přichytilo, prostě já nevím, cokoliv takovýhleho, jo. A kdybychom tohle to udělali, tak předpokládám, že by to stejně trvalo nějakých 20 let, než by se k tomu jako úspěšně dostali, protože ta rychlost je docela velká, než to se strojíš, tak už to bude někde dál a než vlastně uděláš ten svůj systém, že jak to bude dál. Já už jsem si vzpomněl ohledně toho rádiového vysílání, že to bylo obráceně, že právě jeden z těch důvodů, proč jsme to vyřadili jako možný těleso patřící jako mimozemské technologii, takže to právě nevysílalo žádný radiový signál. Jo, mě šlo to... Myslel, jako, jak jsme to jako... Jo, já jsem myslel, jako, že jestli to, tam šlo o to, že máš to blízko slunce, to znamená, že to je velký zdroj různých signálů, tak jestli prostě se byla odhalena nějaká mezera v tom a podle toho to bylo dopozorovaný, nebo jestli to bylo, že všechno má teoreticky jako nějaký rádiový signál. No jasně. Nicméně tady právě ta zase ten protinázor tomu, že vlastně když to teda nic nevyzařuje, v tu chvíli to není jako aktivní sonda, tak se počítá s tím, no jo, jenomže kdybychom my poslali třeba spoustu, což je jeden z těch příkladů, nevím, jestli to byl Icarus Project, to podle něco vám tady nebylo, ale my máme jakoby jeden z těch plánů, který jsme myslím taky řešili, bylo vyslat obrovské množství malých sond právě se solárníma plachtama taky, poháněnýma laserama a podobně, na právě velkou vzdálenost a jako rozesít je do okolí a třeba nastřelit je do Alpha Centauri, což je ta nejbližší hvězda nám, že jo, do toho systému, místo toho, než dělat jednu sondu. A kdyby byla nějaká civilizace schopnější, tak by mohla takovýhle sond, takhle velký, dělat víc, že jo, a posílat je do různých systémů. To ale neznamená, že ona musí nutně něco vysílat, že jo, jako tím směrem jako kolem sebe a k nám, že jo. Že technicky za to ona může jenom sbírat data, aby šetřila energie a pak třeba odvysílat něco nebo mít další trasu, jo? Nebo vysílat tak konkrétním směrem, takže k nám by se to nedostalo. To je taky pravda, nebo to může prostě jet fakt jako, že jednou za rok, jo, a teďka ještě, že jo, jednou za jejich rok třeba. No, nebo... za určitý, ne, ale pak by byla jako fakt sranda, že řekněme, že bychom to dohnali, našli, fakt to identifikovali jako nějaký jako jiný, prostě evidentně postavený něčím jiným. Tak to by bylo vtipný, protože jednak reakce lidí by byla docela zajímavá, že já mám skoro pocit, že dost lidí by bylo takový, ha, já to věděl, jo, takže nakonec by to bylo stejné, možná by bylo až překvapivý, jak jako nudná ta reakce by vlastně byla. Ale já si jo, že by myslím, prostě že vzniklo pár kultů nebo něčeho takového. Já si myslím, že pro nás, já si myslím, že by to bylo, to by bylo téma jako svině, když se to jo, jasně, tak... ale já si myslím, že obecně, jakože hlavně, že by to bylo tak jako rok,
rok, co by se to prostě nějak žilo a potom by se to prostě vzalo jako nějaká realita a pro všechny by to samozřejmě validovalo to, že byli unesený mimozemštěnama. Je pravda, že v dnešní době, jak to všechno jo. strašně rychle, ne ani v dnešní době, ale poslední dobou celkově, i mluvím o desetiletích, jak rychle třeba máme nové informace, tak je pravda, jo. že tady to by mělo velký vliv. Ale po nějakým roce dvou už by to bylo braný jinak. Tam si myslím, že velká debata by samozřejmě byla. Kdyby tam letěl satelit, řekněme, musel by být mezinárodní, nebo by to byla spolupráce někoho, tak samozřejmě mimozemská technologie, že jo. Co uděláš, když najdeš mimozemskou technologii? Moje první věc, otázka je, necháme to být? No to je první věc, že jo. První věc. Ne, já jsem chtěl říct, že tohle by se stalo, jakože kulturně by to mělo ten zásah, že by vznikly pár nějakých kultů. Všichni, kdo si kdy mysleli, že byli unesený mimozemšťanové, by měli absolutně jasno, že to teda jako fakt jako tohle je důkaz perfektní, že museli být unesený mimozemšťanama. Jo, protože a pyramidy samozřejmě vystavili tady tyhle ty šutry. Ano. Jo, ačkoliv jako zjevně tohle byla sonda prostě, která teprve prozkoumávala nebo něco takového. To bylo super, že by jako do extrému. Najdeme tu sondu, budeme to pozorovat, uběhne nějaká doba, tak vzniknou tady ty teorie, nebo lidi si řeknou, že jo, tak to byla pravda, tak navážeme komunikaci s těma mimozemštěnama, víš, to jsou jenom, jsou u Alfy Kentaury, takže to trvá jenom pár let a hele, postavili jste pyramidy, oni, ne, co, až jí tady sakra. Ne, ne, to bude jinak, hele, jsou zaplacený. Jo, tak. Jsou zaplacený vládou ty mimozemšťani, aby kecali. Jo, bude to filtrovaná informace, ale je pravda, že když si vezmeš, jak se dopředu plánuje jakákoliv cesta kamkoliv, aby ten cíl byl jasný, tak tady by si vědci museli dát, nebo inženýři by si museli dát naprosto jasný úkol, nebo museli by přesně vědět, jestli budou nějak interagovat s tou sondou, jakoby jestli budou chtít porušovat nějaký mezi hvězdní právo, protože v tu chvíli si říkáš, chceš to jenom pozorovat a fotit, nebo chceš zároveň na tom přistát, chceš se tom přichodit, ne. Chceš napadnout cizí. Já ti to řeknu takhle, já si myslím, že to by ani nebyla diskuze. Aha. To by ani nebyla diskuze. Myslím, že bychom to skrepli. To, co by se stalo, ne, to hnedka, co by první bylo, kdyby fakt jako se odhalilo, že to je to, tak tam je prostě, tak se naplánuje ta mise na to, aby se to dostalo na orbitu. Hmm. Já jsem absolutně přesvědčený o tomhletom. A jsem přesvědčený o tomhletom kvůli tomu, že s tímhletím úmyslem my jsme posílali Voyager. Jo. Okay, jo, když to okay, vezmeš. Jasně, jasně. Přesně s tím úmyslem byl poslaný Voyager. Jako, samozřejmě, zjistí tyhle ty věci, ale ve chvíli, kdy to prostě získají nějaká jiná mimozemská civilizace, tak tam byl vyloženě úmysl, aby si to nechali a prozkoumali to. Jenom o to, že to nemusel být úmysl zrovna tady bílý, ale, jo? Takže... Ale to je přesně, ale myslím si, že ten předpoklad by takovýhle byl. Okay, předpoklad jako, by takový byl, ale já bych stejně byl možná jeden z těch, který by říkali, hele, jako jo, já jsem proto, já bych hrozně rád měl tady mimozemskou technologii. Nicméně je třeba myslet na to, že bychom možná nasrali toho, komu budeme hrabat na sondy. Jo, je to, jako, je aby to jsme dost, s ním počítali. Jo? Je to dost jako, samozřejmě bereme to z lidského hlediska. Ale, jo, jako, a já to dost beru z lidského hlediska, ale jsem do nějaký míry přesvědčený, že člověk, který vysílá sondu, jo. která má prostě možná narazit na nějakou civilizaci, tak absolutně počítá s tím, že ta civilizace tu sondu ukradne. Mm-hmm. Jo, jakože, a myslím si, že to je jako taková věc, která je vnímaná absolutně v pořádku. Mm-hmm. Jo, jakože, jako dává to smysl, takový to, říkám, dává to lidský smysl, samozřejmě, ty máš tušení, jakým způsobem oni můžou brát vlastnictví, a potom je ta další otázka, jako ohledně, že prostě totálně cizí. Pak je tu možnost číslo dvě. Z hlediska rychlosti, ten objekt se nepohyboval nějak extrémně rychle. Řekněme, teoreticky, že jsem přiletěl skutečně ještě z nejbližšího vězního systému, což jsou 4,7 světelných let. A skutečně to bylo jejich Voyager. No. To znamená, že to byla jeden kus, žádný obrovský množství sond vyslaných aktuální jakoby vyspělý civilizace. Bylo by vtipný vlastně to najít a zjistit, jo, mimozemštění, některý už jsou mrtví asi 2 miliony let. Takže jsme zpátky u té vesmírné archeologie. Což... Takže tady z toho smyslu by to bylo asi stálo za to. Teďka si říkám, že vlastně jednoduše oni by udělali akorát to, že by tam ukázali polohu hvězd nějakou základní. Jako těch nejjasnějších blízkosti a my bychom podle toho byli schopni odvodit, jak je to starý, že? Kdyby se to dělalo Voyager, ano, Voyager stylem, jakoby. Jo, protože by udělali, protože předpokládám, že to je univerzální způsob, že jo, protože my museli přijít na to, že jo, vesmír se rozpíná, museli by přijít na to, že všechny ty, že jo, důležitý věci k tomu a tudíž by prostě museli lehce si odvodit, že vlastně nejlepší způsob, jak říct datum, že jo, kdy to udělali, tak je prostě naznačit polohu galaxií nejbližší. Jasně. A prostě z toho by se dalo jednoduše vypočítat, kdy to bylo vyšší. To je pravda, protože jinak jako datum... Přemýšlím, jak my jsme tam dali stejně datum? My jsme tam dali pozici? My jsme tam dali pozici, mám pocit, my jsme dali sluneční soustavu, dali jsme tam... My jsme se asi jako moc neštvali s tím. Asi s datem ne moc, to je pravda. Přemýšlím, jak by to tam jinak bylo za...
zadaný možná nějaký základní souvězdí, a to si nejsem jistý, nicméně. Jo, jo, polohu jsme tam dali. Jo? Polohu jsme okay, tam okay. dali, ta je daná právě k nejjasnějším hvězdám v blízkosti a potom určená jako i planety prostě uznačené přesně. Odkaď přesně jdeme. Každopádně, proč to řešíme? No, řešíme to, protože to je další zajímavá hypotéza, protože to dává smysl, zase to vysvětluje nějaký věci, samozřejmě nemáme odpovědi. Nicméně mě by zajímalo, jestli na tom někdo jako vážně pracuje, jsem nenašel, že by na tom někdo jako vážně uvažoval, jestli bychom to byli schopni dohnat. Protože jako já si dokážu představit, že by jako, pokud existuje reálná možnost, že by to mohlo být, jakýkoliv mimozemský plavidlo, já bych si skoro dal jako tu práci, aby řekl, OK, hele, tak pro zkoumávání hornin Marsu bychom mohli odložit, jo, co kdybychom? Tohle ani není o tom. Pokud by to byl reálný plán to dohnat. Ne, a tohle to ani není, tohle ani nezbytně není o tom. My víme, že to nepochází jako z naší slunční soustavy. Což si myslím, že samo o sobě, nehledě na to, co to je. Ano, tak stojí je to za zajímavý. Prozkoumání, ano. Jo, jako, takže si myslím, že minimálně někdo jako udělal nějaký návrh, jo, jakože určitě někde prostě na nějaký ubrousku je načpáraný prostě nějaký výpočet, hele. Možná to je i papírově a možná to je v šuplíku neprošle jejich nápadů, no. Takže i neprošlý nápady stojí za to, abych ještě zervej, co objevíme dál o Oumuamue. O, jak se to jmenuje, Mauam. Mauam, ano, Takže děkujeme za vaši pozornost, zatím se mějte a čau. Nazdar.